Na začátku reportáže jsem zmínil, že kaslice jsou známé hlavně výrobou hudebních nástrojů. A to vám teď ukážeme. Jsme v prostorách společnosti RZ Woody Manufacturing, která se nezabývá ničím jiným než výrobou dřevěných dechových nástrojů. Je to tak? Potom jsme ukládané. Vedle sebe mám majitele pana Romana Zlesáka. Dobrý den. Dobrý den. A ředitele vlastně Jiřího Ocloviče. Takže moje první otázka, jak o sobě vlastně vůbec dáváte vědět, jak to tady vůbec funguje v rámci třeba jakoby toho vzdělání, který tady bylo, už dneska není. Tak, co se týká výroby a produkce, o sobě dáme vědět prostřednictvím třetího společníka majitele, který je poměrně světově ceněný hudebník, zrovna Klarinet, takže svým koncertováním, popřípadě prezentací na veletrzích a festech nám dává tu základní reklamu, kterou možná momentálně ani nepotřebujeme, protože poptávka je daleko větší, než je výroba. Tak a s tím se asi pojí ještě to, co by mě teď zajímalo, kolik vůbec se vyrobí kusů toho klarinetů a kam jdou vlastně? Jsme schopni vyrobit zhruba do těch 40 nástrojů měsíčně a to portfolio těch zákazníků je velké. Momentálně jedním z dominantních zákazníků je Čína, to, co vidíte tady třeba na stole, co kolega zkouší, tak je zrovna zaměřeno na Čínu. Švýcaři, Norsko, Amerika, prakticky průřez celým světem. Takže celá republika bere z Číny a kaslice do Číny dodávají, je to tak? Ano, my jsme inverzní v tomhle směru. Zase v současné době hledáme způsob, jak znovu to tady nastartovat. Jo. Vlastně my jsme jediný v republice, který můžou vyučit lidi v oboru zase zpětně. Ale samozřejmě nemůžeme to udělat sami, musíme mít k tomu nějakou integrovanou to školu, kde v současné době probíhají nějaké jednání a rozhovory, takže uvidíme, jak to všechno dopadne.